Ahoj všem, zdraví vás Ondra Bačina a máme tady nejlepší update vaší Tesly, jaké jste kdy zažili. Z Enhance Auto, který dělá Sexy Buttons, který mimochodem na to mám přes můj referál akci dole pod videem, ale k tomu se ještě dostaneme, že máte tam super slevu, protože zrovna je Black Friday, ale zároveň vydali update 4.11 a my si teď řekneme, co všechno v něm je, protože to vám vystřelí mozek. Jdeme na to! Tak za prvý vůbec nejdůležitější věc, která štve úplně všechny, a to nejenom v Tesla, ale v celém automotiv, protože díky Evropské unii tady máme nařízení, že auta musí od určitý od minulého roku, všechny nové auta musí pípat, jakmile překročí rychlost. Což ve chvíli, kdy čtou značky, který občas to nepřečtou úplně dobře, tak to je prostě šíleně otravný. Takže si představte, že tady máme update, který tohle to vyřeší. Takže za prvý ve chvíli, kdy nastoupí tak tohle to může vypnout. Ale přeci jenom nechceme úplně být nebezpečný, takže je tam možnost si nastavit, že vám to pořád má pípat, třeba když to bude více jak 10 km hodině, než je ten daný limit. Protože přeci jenom nechceme překračovat tolerované rychlosti, ale právě může se stát, že to blbě načte nebo něco a na tohle to je to úplně moží. Další věc je světelný pásek. Tesla Model 3 Highland přinesla světelný pásek v tesle, který vypadá super, ale přeci jenom zatím je prostě jenom svítí. Enhance Auto naprogramovalo využití toho pásku, že si můžete zapnout, že třeba když blikáte blinkrem, tak on bliká zeleně. Nebo když tam máte nebezpečí na jedné straně, když přejíždíte z pruhu do pruhu a podobně, tak vám z červená. Nebo když, za, když jedete na autopilota, tak z modrá a podobně dokonce i nějaký uvítací, blikání a takovéhle věci, co určitě ocení děcka. Další věc jsou sedačky spolujezdce. Představte si, že Enhance Auto naprogramovalo využití posunu sedaček. Normálně je možný teď už konečně velmi rozumně využít tlačítka, protože ty sexy buttons, že si můžete například posunout sedačku, pokud dáváte sedačku dětskou dovnitř, nebo si udělat něco jako easy entry pro spolujezdce, že se vám to posune ale zároveň si můžete i udělat v podstatě něco jako spolucestující uživatelský profily, jo, jako řidičské profily, sedačský profily. No, jako neuvěřitelná věc. Další věc jsou pro model SAX, který mají vzduchové podvozky tak je možný nastavit výšky toho podvozku, takže můžete si dát třeba, když přijedete k domů, tak na zmášnutí, že se vám ten podvozek maximálně zvedne, nebo naopak, když potřebujete, tak se vám zase sníží, nebo dokonce na zmášnutí se udělá ten čítach mod, ten, ten, mod, který je jenom dostupný v tom dragster režimu, že jo, který třeba nepotřebujete spouštět tu chvíli a podobně. Autopilot Max to je další věc, která je úplně pain point v Tesli dneska, že ne vždycky se vám upraví ta rychlost podle toho, co to přečte z té značky. Takže ta funkce Autopilot Max udělá to, že se vám upraví ta rychlost podle poslední načtený značky. Takže konec nekonečního točeným kolečkem, abyste dorovnávali rychlosti. Super věc. Další, co přidali, je, že pro Tesla, i pro Tesla, který dneska nemusí mít to otevírání zadního kufru automaticky, pokud přijdete vlastně k tomu vozidlu a nerozpozná to ten telefon, nebo to ta Tesla nepodporuje, tak to umožňuje na více modelů zapnout tohleto otvírání vzadu bez toho, aniž by se cokoliv dělali, prostě jenom to pozná, že jste přišli blíže k vozu. No a úplně taková neuvěřitelná třešnička na dortu, protože mají aplikaci do mobilu, kterou si můžete dát vlastně před sebe a mít tam v podstatě jakoby kapličku, že jo. To už mají delší dobu, jako aplikaci, kde si můžete zobrazovat věci, které si můžete simulovat vlastně kapličku pod volantem. Tak teď přidali možnost, že si z toho můžete udělat heads-up display, to znamená zvolíte si to, položíte si to před sebe, vlastně na, na ten deš, a ono to promítá vlastně na to sklo nahoru v obráceně, a tím pádem tam máte z toho heads up display v Tesle. Jako vážení přátelé, fakt musím říct, že teda tohle je hustý, co všechno oni dokázali narvat do jednoho updateu a vyřešit v podstatě všechny věci, které ta komunita žádala a které jsou jako neskutečně super. Napište schválně do komentářů, co vy si myslíte, že je pro vás ta nejlepší funkce. Jestli už Enhance máte a těšíte se na update, nebo už využíváte, a nebo jestli na základě tohohle si pořídíte. No a teď ta nejlepší věc, protože je teď aktuálně Black Friday, tak s mým kódem dole pod videem si můžete zařídit 20% slevu. Takže objednávejte, většinou to bývá do pondělka, takže makejte, abyste to stihli. Já vám díky moc za vaši pozornost a těším se na další video. Jestli se video líbilo, dejte like a jinak se těším na příště. Ať vám to proudí.